Čau, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsem tady opět s Katkou. Čauko. Mojí ségrou, se kterou vždycky vymýšlíme nějaký challenge a nesmysly. Tentokrát je to Face Swap Challenge video, kde budeme hádat youtubery, kteří budou mít proměněné obličeje pomocí aplikace Face Swap. Tyhle ty fotky nám připravil Štefan, za to, že bychom mu chtěli poděkovat, takže díky Štefi, ano. Doufám, že tohle video dobře sestříhá, že tady bude hodně lajků, protože líbí se, že už jste se na to zvykli. Hodně lidí píše pod poslední videa, že jsou fakt pěkně sestříhaný. Mám takový podezření, jestli to nejsou falešní profily Štefana. To je jediná věc, kterou se ho musím zeptat. Každopádně, tahle aplikace na nás dva nefunguje, takže já si myslím, že naše fotka tam nebude. My jsme to zkoušeli, dávali jsme to i na Facebook a prostě jak můžete vidět, tak my jsme pořád stejný, akorát Katce vždycky přibude trošku knírek, mně trošku decentně přibydou stíny a linky na očích a to je tak všechno. Jinak to absolutně nefunguje, doufám, že to bude fungovat na ty ostatní youtubery, takže jdeme na to a já jsem zvědavý, co máme připravený. Já taky. O, první fotka. To už je jako prohozený. Nebo to jsou úplně cizí lidi. Ne, to je prohozený. To poznáš tohle. Já vím, no. Ježiš, vím, kde ale... je tohle, nalevo. Ten vlevo. Lidi, ten vlevo, ten vypadá nějaký úchyl. Úplně ten pohled. Hodně divně. To. Nazdar. Ježiši Kriste, to je úplně... To je fakt sejnost. To je strašidelný tohle. Já se omlouvám, mě docela bolí osmička, takže já se nemůžu moc smát, takže se budu držet za pusu, ale... Já jsem mám smát za tebe. Ne, ale... Ten to vypadá hodně... No, mě spíš teda děsí ten vpravo. S těma mimozemskýma očima. Je to trošku... Ještě jak se mu rozšiřuje ta hlava a do toho má ty uzoučky oči, to vypadá hrozně vtipně. To je tak skvělý tohle. No ale víš, kdo to je, ne? No vím, že to je Pedro, no. Ale tady ty druhý oči nemůžu. No toho člověka tady vpravo poznáš, ne? Jo, tak jako Kovy. Jo, Pedro a Kovy, jo, tak dáme takhle. Tak to ještě horší. Čau, já jsem Pedro a vítám vás u dalšího videa. A takhle. Vidíš aha, to? Jo. Oni se totiž okay. Nakloní, vidíš to, ty oči, ano, se, ano, ano. Ty oči se zmodifikují podle toho, jo, jak to. Takže oni byli trošku divní. To, ale je to vtipný. OK, tohle to bylo dobrý. Jinak, stejně tak, jako když jsme hádali youtubery, tak i tady můžete psát do komentářů, buďte poctiví, protože mě baví pak číst ty komentáře, ty typy, co vy jste hádali a co vy jste třeba nevěděli nebo neuhádli. Jdeme na další. Okay. Ježiši Kriste. Jo, ježiši. A máme tady hnedka případ, takže dobře, holka s klukem, v pohodě, já vím, kdo to je, ale... Já taky vím, kdo to je, ale počkej. To vpravo jako není tak hrozný, ale to vlevo... Počkej, to vpravo není hrozný? Ne, ale to vlevo, to je normálně travesty show. Mně se líbí, jak tomu říkáme to, prosím vás. Jsou to lidi. Tohle, většina z nich jsou naši kamarádi, kolegové, youtubeři, nebo lidi vůbec aktivní na Instagramu třeba, nebo na internetu. Prosím vás, tohle není žádný výsměch, nic proti těm lidem nemáme, ale prostě to, ta aplikace vytvoří vždycky takový stvoření, který je to. Takže, ale víme, kdo to je asi tohle, víš jo, to? Jmenuji se Martin a Anička Šulcová. Jo, Anička Šulcová a jmenuji se Martin, ale ta pusa na té Martinovi, no, na tom Martinovi obličeji. A jak se tak dívá z vrchu? Ježiši, až je takhle vedle sebe, když sedí, to vypadá hodně divně. Jak máš, že ty kulatý tváře, neúplně. Nazdár, lidi. Ježiš, ale tohle je úplně reálný, počkej, tohle není, ale počkej, to nalivuje. Počkej, ale vpravo Martin, jak vypadá s Anič, to je, kdyby se namaloval, no to je hrozný. A tady face up. Jo. Tam je to i o tom nasvícení, my jsme jinak nasvícení, takže tam to trošku prohodí i to nasvícení toho obličeje, že jo, protože to je vlastně z jedné fotky. Jo. Tak jdeme dál, pojďme. Fůha. Pepis, nazar, Pepis, to je hnedka na... Takhle by vypadala Nikola jako Asiatka. Ježiši, kde je to promiň. Ježiši, Pepis, až to mám lik Nikol, tak to... Ale dívej se, jaký má Nikča laškovní pohled takhle ze spodu, že? Někdy takhle úplně se dívá, ne? A tady jak to naopak... Jak to je úplně to roztažený. Úplně roztáhlo prostě do těch Pepisových obrů. Tu pusu obří přes... Takhle až na tvář tady. Ježiši, ale jako tohle je podle mě zatím nejlepší teda ta Nikča. To jo. Nikča jako Asiatka, která se dívá jako tak se spodá. S Pepisovým obličejem je super, to je fakt nějaká... Ježiš, ještě to spolu na kávičce. To je fakt děsivý to nalevo. To nalevo, jakože Nikča se povedla jako hodně dobře. Ano. Že bych na moje řekl, že to je jako reálný člověk. Jo, to skoro není poznat. No tak je samozřejmě tady obličejem Nikol. Ježiši.
Tak teda nalevo hodně starý děda. No a napravo? S dvěma obočíma. Vlevo má dvoje obočí. A vpravo? Ale víme, kdo to je, ne? Tvůj oblíbenec. Herdin! Ano. Poznala to, nebo ne? Jo. Poznala a Bax. A Bax. Herdin a Bax Trix. Ježiši, že jsou spolu, jak je to ty oči úplně roz... To je děsivý, já z toho brečím. Ježišmarja, to je děsivý. Podívej se na to Herdina s tím Baxovým obličejem, jak má ty oči úplně, že... Já se zjistím, jak bude ta fotka. No jasně. A to je tím, že oni se dívají jinam, že oni mají prostě jinam ty jo, no. Ty zorničky. To je neuvěřitelný tohle. S dvěma obočí. Dobrý, pojďme dál, že na to je dobrý. Ty kráso, dobře. Jo. Já jsem myslela, že to je dvakrát house. A přemýšlela jsem, s kým to má prohozený. Na první pohled jsem se trošku lekl. Jak je za něma to, no. Na první pohled jsem se trošku lekl, ale jako house s Gogem tady. Ale teda house s Gogovým, to nevím, to ne. House s Gogovým obličem, to vypadá nějaký mušketýr. No ano, úplně nemá 17. století. Kdyby se zdíval na Game of Thrones. Já vím, co je divný ještě na té levé fotce. Víš, co je divný na té levé fotce? Že ten člověk má vlastně nechaný tady housy, ale nemá ten knír a tu bratku. Takže prostě je. To vypadá, jako kdyby se všude oholil a nechal si jenom tady ty housy, což se jako nedělá, že jo? To je divný. A ten vpravo, ta slátanina, mě připomíná malíčka z Game of Thrones. Nevím, proč mě to připomíná, možná tím knírkem a tou muškou tady. A ten vlevo vypadá nějaký boxer. No ještě, když jsou takhle... Ježi, a dívej ten vlevo, to mě normálně někoho připomíná, nějakýho mýho fanouška nebo někoho, tady byl za mnou tetku. Fakt, nějaký jako, nevím proč. No, takhle to... Normálka. Takhle to normálka, ale samozřejmě takhle to větší strana. To je fakt nevím. Dobrý tohle. Pojďme, další obrázek. Aziat. Počkej, tady mně to přijde, že to není prohozený, ale jenom divně vypocený. No tak to se na mě nezlob, ale jako... To je... Ježiš, mě se tohle je nepadlo. Nejlepší facewap zatím, kam se hrabe Nikol jako Aziatka. No a víš, kdo to je? Vaďák a Vláďa. Jo, a no, ale Vaďák, vpravo vypadá, to je normální fotka. To vypadá jak Vadim, kdyby mu bylo 10. Ano, ale jako normální fotka. To vypadá jako Vadim, kdyby mu 10. Třeba rybým okem. A vlevo zase, to je tak nějaký Aziat, který prostě jenom zrovna vyhrál nějaký peníze. Yes! Jo, no, to mi přijde jako úplně normální fotky, že tady to jako sedlo i tím světlem. To je skvělý tohle. Tady teda jako hodně dobře. Ty krása, ten vpravo. Ten má je dokonalý. Vpravo je úplně jak Vadim, kdyby mu bylo 10 let. Jo, to je neuvěřitelný. No ještě jasně, oni se tam spolu ještě s tím. Retardi. Takový to, máme tady vode pána. Musím říct, že takhle žádná lepší velká možná. Ne. Takhle možná lepší, ne? OK, pojďme. Ty kráso. No tak tohle je hustý. Cože? No já vím. No já poznávám jenom Expla. Já nevím, či je ten levej obličej. Víš, kdo to je? To by někdo ze Slovenska. Já si myslel, že... No počkej, to je ten přece. No Explo tam je a je tam Selassie. Aha. Tohle je jako Selassieho hlava, ty vlasy a to. A tady Ježiš, je Explova nějaká stará matoucí fotka. Ale ono to vypadá, že ten vpravo jenom má jako Explo a že není změněnej. Ano, to je hrozně matoucí. A já, kde je ten nalevo, kdo má tak černý vlasy? No to bude podle mě Explo. Ty ten má vykulený asi ty jo, oči. Ale to... Jo, ano. Jo. Ježiš, má vykulený ty to vůbec oči. Můj mozek nedává. Tady ty proměny. No ale je fakt, že vpravo vypadá má Explo jako dost jako Explo, nevypadá to, že by to bylo Selassie namontovaný na Explo, nebo respektive ne, Explo. Ne, vůbec. OK, tak dobrý, ty jo, dobrý. To teda... Yes! Cože? Štefane, tohle je skvělý. Víš, kdo to je? Počkej. No jedno je Saifa a druhý je... Tohle je hlava Saify. Ano. OK, to vpravo je hlava Saify. A či je tady obličej, když se podíváš, takhle zakryješ si to jenom. Nevím, Leoš Mareš? Jo. Fakt? Podle mě to Leoš Mareš a Saifa. Ale Leoš Mareš nemá takovouhle hlavu. Má. Nemá takovej účes. Tak teď momentálně ho třeba nemá, ale tak chápeš, Štefan zná nějakou fotku, ale když udělá takhle, tak má tady takhle stejně jak já, vrásky na čele. Vidíš to? Jo. To má stejný. A to má i ten, to má i Selassie. No to je. No fakt. To je Leoš a to no není. To jsem ho poznala. To není stará fotka, ale takhle.
oba dva vypadají, jak byli nějakým způsobem po auto nehodě, protože vždycky, když máte tu fotku trošku z profilu, nebo se tady ty profil fotky, to asi deformuje. No a navíc tady Lož má takový výraz a má jinou velikost obličeje, takže on pak vypadá, že má pusu přes celý ksich sajfu. Pojďme. Cože? To vůbec nevím, tak kdo to, je. Ježiši Kriste. No je... Nevím jeden nic. Si myslím, že je Vedry. A nevím proč. Počkej, a holka? S tím knírečkem, myslím si, že Vedry. A holka nějaká s vlasama, s brýlema, jo. To bude Vedry s obličejem holky, že jo, logicky. Ale jaká holka, jaká má, holka má brýle? Kačí! My Cooking Diary. Cože? Ukáž, zkusíme další fotku. Jo, no ne, jo. Kačí. Fakt. Ježiš, a tak to je asi nejhorší zatím. Ježiši, to tak, on to úplně zdeformuje totiž. Tak to je teda nejhorší. Ježiš, podívej se ale na to vpravo, jak zmizí ty brýle. A udělá to tady takový trůhelník místo nosu, ne? Taky prostě jako, tady nebude žádnej nos. To je hodně děsivý. Tohle teda tady zrovna té fotce to kačí sluší a udělá to z ní takovouhle... No právě. Na stůru, ne? Právě. Nechceme jako úplně radit těm lidem, jo? Ale myslím si, že by nebylo dobrý, kdyby tyhle dva lidi měli spolu dítě. Ne. To je jenom tak, jako. Ne. Já vím. No já vím. Já vím oba. Už. Jo, už vím. Já vím. Jo, už vím. Podle zubů. Takže ano, podle přesně. Podle zubů jsem poznal a tady podle očí jsem poznal. Takže ment na jedné straně. A Nick Časka povstává na druhé. Nick Časka povstává bude na druhé straně. A myslím, že takováhle podobná fotka byla i v tom, jak jsme hádali, ne? Že nemá blond vlasy nebo něco, že to bylo... Ano, to bylo možná ono, ale Nick Časka. To vypadá úplně jak nějaký, fakt, jak nějaký malej fanoušek. Je nějaký, jako ne, to mně přijde úplně nereálný. Mě spíš vždycky zajímají ti borci, jako v těch ženských, to mě přijde zase jako reálná fotka, to vpravo. Prostě takhle by vypadal ment, kdyby měl dlouhý vlasy. Máš pravdu. Chápeš, to tam vůbec jako... není poznat, že by tam byl nějaký právě, face swap. Právě, to mi přijde jako reálná. Modrý oči. Ano. On vypadá fakt, on má obličej fakt jak holka na moje takhle. No. To je neuvěřitelný. Ukáž, face swap? Aha, on ještě tak trošku mrká. Je, oni jsou si ale dost podobný. Jakože to docela dobře prohodil, vidíš, že to navazuje, to obočí. Vidíš to? Ne, a ty oči no. Vidíš to obočí docela dobře navazuje, tak se to hodně povedlo. Jo. Wow. Ježišmane, tak to mě tohle dalo bylo dobrý. Zabrat. Tohle bylo fakt skvělý. Tady to asi nebylo úplně o tom hádání, protože jak jste viděli, tak ten Facebook vždycky v nějakých detailech trošku pochvíli, když se na to koukáte, poznáte. Tak můžete na schvál napsat, jak jste se vedli vy a kdo se vám třeba líbil nejvíc, tady ten Facebook se vám líbil nejvíc. Budeme moc rádi, že dáte like, odkaz na Kačin kanál najdete v popisku videa, můžete se tam mrknout, dát odběr, nebo odběr tady u mě na kanále, budou vycházet i další videa, máte se na co těšit a já jsem rád, že se díváte. Mějte se hezky, ahoj! Ahoj!